Masinka pěkně jde. Pěkně jde. Takhle zvětšňovat tahaný lidi. To nevadí. Vadí, je to vždycky vytočí. Damn, hope. Yes. Yes. Yes.
Já to vidím. Ale ta udělala necudu. Co řveš, prosím tě. Dobré, jeď! Jeď, jeď, jeď! Jeď po cestě, důle to stočíš! Jeď po cestě! Důle to stočíš o kousek! Přidej!
Go, fuj to! Ho, ho, ho! Dobrý, důle! Víš, přidej! Přidej! Bože, no.